Takže čau lidi, z Riazu dalšího videa a máme tu hru Spore, jak jste si asi všimli v názvu videa. Tuhle hru můžete znát například od... počkejte, stvím si zvuky. Ještě to udělám trochu jinak. Tak, už to mám v pořádku zvuky a říkal jsem, že tuhle hru můžete znát například od Goga. Natáčel tady z toho, myslím, jedno video a jak tvořil příšerku. Pak další video jste mohli... No další pět videí, nebo čtyři, jste mohli vidět třeba u Pedra. A... Tahle hra mě doopravdy jakože bavila, prostě můžete si vynořit vlastní příšerku. Že mě doopravdy bavilo, jinak jsem vyzkoušel svoji testovní verzi, ale teďka si zahrajeme jinou. A vyberem si nějakou planetku, která by se nám mohla líbit. Zelená. Vezmeme si třeba tuhletu. A samozřejmě začínáme od klasické fáze. A budeme masožravci. Necháme to radši takhle. A když už jsme tady, tak si dáme přeci těžkou obtížnost, že ano. Pojmenujte svou planetu. Že jak by se mohla jmenovat planeta? Třeba Bažňák. Bažňák. Synice 8. Je takový zelený, tak proč ne? Bažina teda aspoň myslím. A teďka tady jsme takový život. A chvíli to potrvá. Tak. A právě tady nám vznikla taková malá spermie a... Jo, všechno chápem, takže jdem požírat už, tady máme trhmasenko, tady vezmeme tohle třeba. Sežeru tě. Tady tohle sežeru, sežer to, tohle taky sežerem. Poplavím třeba nahoru. Tady máme jakýsi kousek masenka, tak si do něho krafneme a tady... Což je to. Další kus. Je to. Tak a vezmeme si tady... Hoď a zautočíme třeba na... Ne, na tuhle tu obludu, ne? Nebo... Má málo života. Jdem do ní. Jdem moc rychlá. Au. Už mi jde. Asi na to kašlem a jsem tady tuhle tu obludku. Taková malá. A nemám žádnou šanci. A teďka jdem tady. Ne. To chci. Ne. Jaj. To se mi trochu nepovedlo. A jsme ještě moc pomalí, takže se s tím dalo počítat, ačkoliv jsem nechtěl zemřít tak brzo a nemám žádnou speciální schopnost, kterou jsem strašně chtěl. Ještě nechci volat partnera, sežeru tady tebe, kamaráda, ti sežeru. Hmm.
to nemá cenu. To bych tady byl do zítřka. Tam musím rychle. Ale chci. Ne, nechci už znovu zemřít. Tak pojďte, už mi se mě chtějí si hrát, co? Ne. Tak jo, kde máme partnera? Partner, rychle, partnerovi, rychle, je plý. A znaš celý kům. Jsem pářit. Tak jo, jak to teda uděláme? To máme klasické oko, všechny stojí úplně stejně, tohle se jim moc nelíbí. Máme sami jedno očko. Ne, dáme si tam větší rychlost, potřebujeme. Bude se to jmenovat Tulec. Kde mám ty bičíky? Já jsem ho dělal. Tak znova no. Jsem poněkud nechtěl. Ale co už no. Co se neděje. Počkat, já je tam měl. Děláte srandu. Ale takhle to stejně vypadá o něco lépe. Ale to už vypnem a... Tady tohle vypadá docela chudně, co myslíte? Srandu, ne? Ty aspoň vzal ten bonus, že jo? Ale takhle... Když ma jde. Co mě nechci zakousnout? Ne. Proč do mě jdete všichni? To si dneska, ale... Za ně střelíte, že jo? Já chci umět rychlejší to. Pojď, nejde. To je se, že... Koukám z něho střel, ty šmejde. Ne, jde po mně. Ne, já tě musím chytnout, pojď. Jo, teďka už je tohle. Čerš je tohleto. Radši odpůjdem. Tady ještě čas, tady máme. Já.
Neříkejte to ani ze srandy. Bože, to jsem komu udělal. Jo, oni jsou jedovatky. A já musím, musím tam. Dělej, půjď tam. Hej, ale tohle to ne. Tohle jsme se jako nedomluvili. Ale skutečně je to celkem těžká hra. Proto je na čase se co nejrychleji spářit, ať máme mnohem vyvinutějšího jedince. Tady ska. Tak. To vypadá líp a mnohem víc toho pokryjem toho prostoru. Že teoreticky bych tady si mohl aj pohnat na nějaký pohodě. Viděli jste, že jsem tu šipku dával tam a oni tam prostě zůstal v tom jedu. Páně, vím, že jsou jedovaté a že se šestá smrt. Ale dobrý, jinak jakože cvejk, no. Co moc nebezpečný. Co si jim tady v tomto no. Hej. Ho nesežere, ale mě jo. Ty vano. Tohle to. Dobrý lidé, to je v celéku. To se zákaží. Teda, pokud každý bude hodně. Ne, to si už se mě děláte, já teďka natáhnu, to si děláte srandu. Ne. Nebezpečně tady. Ne. Ale já už na to nemám normálně tohleto. Ne.
sežrát, ježiš. Minus 5. Necháme to takhle. Na co potřebujeme oči, ne? Ne, potřebujeme oči samozřejmě. Takhle to dáme. Jsme nebezpeční. Tak. A teďka se před námi třeste obludy, protože tomuhle nemáte šanci. Ne, na takový špatný místo jsem se zrovna dostal. Pluj. Ne! Slib mi, že utečeš. Neutekl, šmejd jeden. To je dneska ten tohleto. Si dáme semka. Ne, já chci zvětšit. Konečně. Takový velký bodec.
To asi ne. Zmenšíme úplně minimum. Co to jde? Jo, takhle se mi to zamlouvá celkem. Možná... Takhle. Tak, a máme luxusní obludu. Rady to pomáhá. Se připravíme na vkročení na zem. Spočíváme si, kolik jsme měli smrtí. 13krát jsem zemřel, ty krásy, to je pálka. Další pokračování, což znamená, že si kam vytvoříme suchozemce. Tak nechám a dám...
No jakože, nechci nic říkat, ale... Počkejte, já musím to tak trochu líp. Ale myslím, že se nám příšerka povedla, ale tohle přejmenujeme nejenom Polec, ale... Co by to třeba mohlo být? Třeba... Hydromilus... Léta... Létaví... Létaví... Tak... A oblutku už máme hotovou. Kaj plave na povrch? Teďka se nám chvíli bude něco načítat. Ale doufám, že je dobrodin chvíli. A už jsme vyběhli na povrch. Začátek nového dne a pro vás i zcela nového zvláštního a úžasného světa. Protahujete si své končetiny a plíce se vám naplňují vzduchem, který postupuje váš nový domov. Prostupuje váš nový domov. Souš. Závod ve vyvíjení právě začíná. Jo. Ale necháme to takhle. Hufu. Co to je? Ne, vajco, moje vajco! Neutíkej! Já musím skopnout pořádně, takhle se to dělá. Čekejte, to nebyl správný fotbal. Pozadu se musí správně. Co když mi jde? Radši se vrátím domů a... Tohle bude u dnešního videa všechno, doufám, že se vám tohle video ze spolu líbilo, samozřejmě pokud chcete další, tak si napište a moc rád ho pro vás udělám, protože přeci jenom se mi to dost líbí a ne, nebudu se pášit. No takže, to bude tedy úplně všechno. Takže, čales. A bez vám, také nemůžu úplně natáčení. Okay. Takže až tedy. Teď. Čau les.